zastavit ty naši hře a z toho nemůžeme vyhrát, no. Měli jsme ani tlák, ne? Špatně, ne? Jak moc těžký to bylo proti tomu naši Řekovi? Jsme hráli proti Řekovi, jsme hráli proti Budějci, ne? Ne, ne. Jak moc se to logická má, ne? Tak určitě, tak chtěli jsme vyhrát, ale bohužel jsme nehráli tak, abychom vyhráli. Ne? Že ten gol 25 je ani těžší. Tak minimálně potěšil určitě. Vybrání aspoň. Je to pozitivní. Za 3 body, no, ale bohužel dneska jsme si asi víc nezasloužili. Ne? Tak já myslím, že tam došlo. Nevím, rozjeli s Karlem a myslím, že tam se to ještě o někoho tečovalo, myslím, no. No tak oni tam byli na skládaní, že v tom vápně a bohužel jsme udělali jednu nebo dvě akce takový, že tě musíme být víc. Já se říct, že nejsme v optimální formě jako Jablonec, protože... Tak určitě, tak chtěli jsme víc a určitě nehrajeme tak, jak bychom představovali. Co myslíš, že tomu chybí? Ta zimní příprava proběhla docela v pořádku, že jo, nebo... Jo, ale to je příprava, ne, tak nevím, taková hra nemastná, neslaná, no. Myslíš, že to třeba zlepší s přibývajícíma kolama, nebo... No, budeme to doufat, ne? Dobrý, díky. Jsem strašně rád, že nám to takhle vyšlo a že jsme tady zase neprohráli a že jsme tu sérii prodloužili. Jo, děkuju moc, mě to stačí. Mně se asi Jablonci příliš nedařilo, jak moc to bylo těžký teda? Já nevím, jestli se Jablonci nedařilo, my jsme tady, a možná to bylo i tím, že prostě jsme do té hry jsme nepustili tak, jak by si oni přáli. My jsme tady jeli s jasným cílem prostě neprohrát a to se nám to bylo. Bod berete, spokojený? Určitě. Jen jste jiná výtra, ale jsou to trošku aktivnější. Určitě jsme mohli jsme i vyhrát tady, jo, takže je to škoda, ale já říkám, že teď... Ne, že máte 5 bodů, to je nebo čekávám. Já si myslím, že těch 5 bodů je za to. Dvakrát venku neprohrát? Určitě. Dobrý čas. Tam byli někdy i my diváci, že těch třeba rohů bylo třeba mnohem víc, zakončení. Těžká, my jsme se tam prostě nedokázali dostat do těch obrany, měli jsme střelec větší vzdálenosti, co jsme nedělali a říkám, a ty centry lítali špatně. Málo pohybu, lepší kombinace. Vlastně v Budějovicích jste sázeli pravidelně hodně gólů, třeba bylo to tím, že tam byli Tomáš Řepka, že trošku obranu nějak zvedl tu Budějovickou, když jste dali do 5 gólů. Tak oni určitě posílili, že k kortu obranu, ale to jsme viděli, ale přesto si myslím, že hráči máme dost kvalitní na to, bez urážky, ale těhle týmy jakoby porážet. No. Jak vidíte situace, jakou v tabulce vlastně, ztratili jste ve hře poháry další bod, je to už ta ztráta hodně velká, to myslíte, nebo ještě času? Furt zatím jdeme, teď zkusíme prostě zápas od zápasu, už z toho udělat všude 3 body a vidíme na konci, no co z toho bude, ale každopádně chceme hrát pohár v příští rok. Já děkuji. Situace je výborná. Jablonci se bude lehko nevozí a pro nás ten bod určitě má svoji cenu. Po tom podzimu napadlo jasně po 3 zápasech ještě pořád neporažený tým Budějky. Tak napadlo na pohled, tak po podzimu ne, ale spíš po té naší přípravě, kdy jsme dostávali strašně moc gólů a tak prostě tak jsme si ani tak moc nevěřili a to super, že zatím těch 3 kol jsme prohráli, takže samozřejmě spokojenost. No. Já bych se o tom hodně mluví, že přišel Tomáš Řepka, se zpevnila obrana. Myslíš, že třeba v té obraně je opravdu třeba dneska David Lafata, kromě toho gólu, který byl stečný ze zadu, zpoza vápna, jste mu se pustili? No tak David zase ukázal svůj instinkt zaběhaka, dostane se jedný šance, to promění. Ale myslím, že jsme tak celkově nějak Jablonec do ničeho nepustili. A ten bod si myslím, že zasloužený je tady vycuť. Věnovali jste se Lafimu nějak special? No samozřejmě jsme o něm řekli, že za posledních 4 zápasy nám dal asi 10 gólů, takže jsme řekli, že musíme ho pustit pod jeden a že jeden nám dal, takže jsme to vyplnili. A jak fungovalo třeba přebírání Davida Lafatu s Tomášem Řepkou? Měli jste si nějak určený, kdo ho bude líst? No, to je otázka po každém zápase tady, ale Tomáš je zkušený a tak si nějak, jak to přijde, tak na jaké straně, tak ten ho má. Myslel jsem ve vztahu s Davidem, jestli třeba na Davida Lafatu nebylo nějak special? Ne, nebylo nic.